Skvělý, skvělý. Jsem strašně rád, že jsme to zvládli. I osobně to bylo slušný. A jsem strašně šťastný, že jsme vyhráli v Albánii. Pak druhou půli nás zatlačili a byl jsem z toho i překvapený. Takže bylo to fyzicky náročné a týmově jsme se vydali a vezmeme cenný 3 body. Určitě velkou, protože minimálně jsme se odstrčili na to druhé místo, což je maximálně pozitivní a jsem jenom rád, že jsme to zvládli. Super, super. Hlavně s Kalem a s dalšíma klukama se známe, takže to bylo jenom navázání na ty minulý 3, 4 roky, takže já jsem jenom rád, že se to podařilo a bylo to skvělé zase se s nima potkat na hřišti. Tady si to užíváme, takže jenom ty 3 body naladí na dobrou atmosféru v týmu.